Ve středu 2. října se žáci 7. tříd naší základní školy zúčastnili přednášky o Japonsku, kterou vedl člen divadla Kyogen Ondřej Hýbl. Tato akce byla pro žáky příležitostí, jak nahlédnout do kultury země vycházejícího slunce, jejich tradic a zvyků. Po úvodním povídání o Japonsku a japonské kultuře přišlo na řadu představení tradičního divadla Kyogen, které sehráli členové brněnského divadla. Kyogen je komická divadelní forma, která se vyvinula v polovině 14. století a dodnes se provozuje v nepřerušené tradici. V překladu znamená bláznivá nebo umělecká slova. Příběhy často pranýřují lidské nedostatky a situace, které jsou absurdní a vtipné. Žáci se seznámili se speciální technikou chůze v Kyogenu, vyzkoušeli si typický smích pro toto divadlo a také zjistili, jak složité je správně si obléct kimono. Následně už si užili samotné představení s názvem Horský asketa zlodějem Tomelu neboli Kaki Yamabushi. Tento příběh se odehrává kolem askety, který se vrací z pouti v horách Omine a Kakuragi. Když dostane hlad, vyšplhá na strom a začne krást Tomely. Nachytá ho však brzy sadař, který si z něj dělá legraci. Celá akce byla plná smíchu, nových informací a netradičních zážitků. Vyrobila televize Slovácká.